Čau, zase vás vítá Silent, zase Technic Pack, už třetí díl. Tentokrát to plánu tak na půl hodiny, uděláme si konečně ten důl, ať máme nějaký suroviny. Plánuju taky, že uděláme nějaký ten miner a tak podobně, teď se na ně chystá Housecovi. A já ho chci taky udělat, doufám, že co nejdřív, protože to je vážně užitečná věc. Tak, kde jsem? Jsem skončil asi tady. Tak, jak vidíte, zase nic jsem nedělal. Doufám, teda pamatuju se na to teda. Jo, vlastně my vidíme tam. Tak. Jak jsem koukal, tak videa už mají asi 23 zhlédnutí, což je úplně úžasný. Já jsem strašně rád, že to sledujete. Už 3 lajky taky, tak jako prostě úplně nádherný tohleto. Zase, au. Tak, moje faily, že jo, to je nezapomenutelný. Jak může být někdo tak blbej, že jo? To je prostě až nemožný, co? Tak, až co to? Milionér? Milionér. Tak mám si nějaký ty začáteční... Ty, a co to je? Protože neříkejte mi, že to dělá milionér. Teda já se toho docela bojím, protože milionér je opravdu rozsáhlý mod a jak si pamatuju, jak Minecraft jako ho odinstaloval, když měl Lockbox, tak mu to zkazil celou mapu. Což bych zrovna nechtěl. Protože já tu vesničku tady okolo mám rád. Kouknu se s nima dá skvěle obchodovat. I když zase jako bojím se, jak se začnou rozšiřovat, protože to fakt je docela náročný na počítač. Jako nechci se chvástat, mám ho docela silný, ale jako nevím, jestli tohle to vydrží počítač. Jo, jako sám by to asi vydržel, ale s Frapsem, že jo. Fraps je sám o sobě dost náročný program. Úplně, co to je? Žebykejvka? Ježiš, žebykejvka. Tak jo, ale nevím, vypadá nějak moc rozšířeně, ale když... Jo, kopr. K tam půjdu. Takže už vím asi, kde bude důl. Tak na to koukám. Teda fakt se to nějak laguje. Počkejte, počkejte. Jo. Ahoj, Silente. Někdo mi říkal, že když si zapnu češtinu, tak by to mělo být, teda já češtinu moc nemám rád, ale tak by se mělo přeložit i milionér. Tak co? Odpočívá, jo? Přeložilo se. Tak jo, za A to má hnusný fond. Ale zase na druhou stranu... No. Zase tak hrozný to je, ježiš, je to hrozný. No jo, chvíli to budu hodně rozdejchávat. Jste chudá vesnice, ale... Budu prodat rejži. Když chvíli vydržíte, tak já vám jdu prodat rejži. Jsi blbík. Sázej, nějaký to trvá. Teda ale fakt jako, nevím, takovýhle lagy normálně nemývám. Sází rýži, fakt se to, jako se. Sází rýži. Ty co na mě tak koukáš? Jsem hezký, co? Tak jo. Hned tam budu, pane. Jde domů pro suroviny, no jdeš hezkým směrem teda. Chuje s hráčem. Jste bohatý? Tak jo. Tak kupuj, kupuj. Co všechno kupuješ? Dřevo? Kámen? Ty kupuješ kámen? To ti budu prodat. Pšenice? Papírová stěna? Železná cihla? Dušek?
Uzavřená ryba, udon. Štěrk, jo, chceš? Štěrk? To je pro mě takový nepotřebný materiál, ten bych tam někde mít mohl. Jo, děkuju. Tak mi řekněte, jestli si tam mám dát normální češtinu, nebo jestli tohle to vám vadí, nebo jako jestli vám tohle vadí, nebo ne. Ale já jak nad tím přemýšlím, tak já si to normálně snad prokopu, abych se sem líp dostával, protože tohle je hrozný. Ježiš, furt tady se sápat někde po skále. Jinak taky... Co? Jo, myš. Dobrý. Dobrý. Jinak taky spousta lidí, taky spousta, jako asi 3 lidi, mi říkali, že je to celkem baví to takhle sledovat. No tak já se vlastně zabí, tak na to koukám. Že tohle to fakt jako nebaví. Jinak spousta, a 3 lidi teda, to je pro mě celkem spousta, jo. Mi říkali, ať se toho držím, že je to vážně docela dobrý. A řekl bych teda, že já si poslechnu, protože to vypadá vážně skvěle. Tak. Teď mi tak dochází, že tam není vidět ta minimapa, když tam mám ten hnusný fond. A co zas, myš? Myš, odpoj se. Blbá myš. Vidíte, jakou smůlu až může člověk mít. A že to normálně nedělá tak často. Takže asi začneme s nějakýma farmičkama. Jak jsem sliboval důl, tak zatím to vypadá teda, že asi důl moc nebude. Že já chci obchodovat s vesničanama a tak. Se rozvinou pořádně. To vždycky trvá. Já jsem opatro, víš, ale tady je uhlí. Bude jedno uhlí, já už to vidím. A většinou teď už z těch normálních surovin bývají nějaký ty speciální. Takže doufám, že na něco zajímavého narazím. Kutání. Já teď přemýšlím nad tím, že ten důl možná udělám offscreen. No co? Udělám ho offscreen nebo ne? Neudělám ho offscreen, pak byste mi nadávali, že cheatuju. Vlastně nemůžete. Já tady vlastně ani cheatovat nemůžu, ani kdybych chtěl. Kolik mám uhlí? Dost. Já jim dám nějaký ten kámen. Za 3 ty dináry. Já ale fakt se to docela laguje. Tak, já iron vlastně ještě nemám. Ježiš, to je hnusně přeložený. To je fakt disabies. To si vemu, ona by mi to měla směnit. Dlaždice, jo. Uhlí. Teda já si ten fond snad fakt přepnu. Jenom proto vesničany mi to nestojí. English chci. To je hezký, zase to mít zpátky. Tak. Takže. Že já si tady udělám takový průchod. Já to určitě nějak offscreen úplně celý předělám, protože tohle je vážně strašně hnusný. Troška nudného kutání. Jak to tady mám? 2-2? Tak jo. Celý to asi komplet úplně předělám. Proč já furt... Jo, já chtěl ty torčky. Ještě bych se tam mohl prdnout ty vejce. Ty jdou celkem rychle. Tak jo. Dadidam. Jo, já vím, že je to nudný, Jinak bych chtěl zmínit, že nevím, co vyjde dřív, jestli portál 2 nebo tohle. Když tak, jo, omlouvám se za ten hlas portálu, že tam nejsem moc slyšet, mě to došlo, až když jsem to nahrál, ale bylo mi strašně líto to mazat, tak jsem to tam dal. A musím slyšet zvuky ve hře. Ale jinak doufám teda, podívejte se taky na ten portál, jestli se to někomu líbí, protože jako vážně mě srandovní, já nevím, mně se to děsně líbilo. Mě baví strašně hra Portál. Ani nevím proč, prostě mě baví. Vím, že většinu lidí třeba říká, že je to hrozný, že je nějaký bovku lepší, to zase nebaví mě. Jo, takže se s tím moc smyslte. Jo, vlastně tady je Somnia. Jinak děkuju
Doufám, že neskomolím jméno DC Mario nebo tak něco, že mi to řekl. Já bych se podíval na internet, ale mě to blbý, když je takhle jsem v tom. Nebo víte co, vy to asi stejně neuvidíte, takže já se podívám, jestli jsem to jméno řekl dobře. Teda vřele doufám, že to neuvidíte. A sakra. Promiňte, já tady mám. Je to portál Welcome to the Test Chamber 4. Test Chamber 4 song. Je to z toho portálu. Když tak se na to podívejte, chystáme se to použít s Vandosaurusem v timelapsu. A tak, tady to je. MC Mario Katka. Catca. To je jedno, já nevím, jak se to přesně čte. Takže ještě jednou mu teda děkuju. Jo, děkujem prostě. Teda děkuju, promiňte, já mám Slovák, jestli se nepletu. Tak. Tak. Já už zase nevím, o čem kecat. Abych vás tady zbytečně nenudil. Ježišmarja, toto trvá. Bych pracoval v noci? Co myslíte? Mám pracovat v noci? Musím na to mám vyprdnout a počkat. Toto trvá prostě. Trvá to. Ježíš, to je doba tohleto, to je fakt, tohleto. Kdyby tady písknul počítač nebo tak něco, tak se někde jste, to je tady počítač vedle. Nic toho jak pozice, já jsem chtěl už začít nahrávat, takže jestli pískne něco jako vypínám nebo tak něco, tak se to nevšímejte. Už vidím, jak mi ještě zazvoní mobil nebo tak něco. Jinak doufám teda, že koukáte i na Fandosauruse, protože on dělá to retro, on má na to slabý počítač, ale vlastně musím říct, že je to originální nápad, i kdyby měl normální počítač jako rychlej prostě, tak i tak bych asi mu i poradil to dělat, protože to retro je celkem zajímavý. Já třeba některé z hry z toho jsem ani pomalu neznal, nevěděl jsem, že jdu ještě stáhnout, protože mi to jako úplně skvělý, je to nádherný prostě. Jo, to NHL-ko, to já nevím. Když se podíváte na grafiku, tak začnete říkat, to je hrozný, ale když podívejte se taky na Minecraft, jak, jako, sakra, v jaký je to době, to je tak, taky to není zrovna žádný výkvět prostě grafiky, ale třeba je to schválně. Co je? Já mám hlad? Proto mě to furt pes... Počkej, já chcípnu. Já nemám jídlo! Ne. To nepůjde, no. Takže troška nezáživného těžení. Už bych to zvětšil, to není takový souměrný. Ježiš, mě to štve, tak to je hrozný. Přestaň! Přestaň, říkám. On už se rozednívá. Už zase dělám. Moment, teď nevím, jestli to tady je. Je to tady! Tak to si udělám. A pak jestli tady ještě je tohle. Je to tady, to si taky udělám. A pak ještě jestli mě došly sticky. Tady není crafting level. Není. Ne, blbost, už se blbnu. Tak jo, tohle to znám od Fandosaurusa, to jsem ani nevěděla, že tady je. Já to viděl teda v Tekitu, i když Tekit je vlastně něco hodně prakticky stejný. Když mi dojede tohleto, tak... Mně tak dochází, že... Je, to se mi líbí.
Tohle je to rovnání v inventáři a zase mi vypadlo, jak se to jmenuje. Jak se to jmenuje? Krucinál. Tak se to nemenuje, jo. Takže já se tady udělám nějaký systém truhel asi zase. Asi jich tady moc mít nebudu, takže to typuju zatím na dvě řady. Tak, kolik ještě potřebuju? Teď mám místo na... Takže místo, jedna truhla, dvojtruhla, místo a třeba ještě takhle. Tak, dělej. Ukážu, jak se to dělá, mně se to docela líbí. Že je to skvělý systém rovnání. Tak. Tak. Já si musím zapnout to smooth lighting prostě. Kolik tady mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo? 6. Tady mám 2. 3, 4, 5, 6. Já tady jsem kopal vlastně. Raz, dva, tři. Moment. 1, 2, 3, 4, 5. Oh my god. Já už si prostě musím vypálit ten kobl. Už jinak prostě nejde tohleto. Ne, ještě tam dám tohle. Je. Toto trvá. Už musím mít lepší nástroje, musím si udělat ten důl prostě. Nejde, jo, s tím koblem to trvá. Trvá a odmítá to přestat. Tak, akorát mi zůstaly torče. Tak. Taky hnusný tato místnost. Tak, já jim prodám asi nějaký cobblestone a vemu si ty... Kolik jim prodám? Já jim prodám půl staku, to je musí stačit. A půl staku bych si mohl vypálit. Mám uhlí 8, 16, 24, 32. Tak, pak po cestě zpátky a já jsem musím ještě udělat nástroje. Si udělám raz, dva, tři. Já si musím udělat nějaký nový nástroje. A musím si taky udělat nějaký craft. Craft guide si musím udělat. Že už chci začít nějaký ty zajímavější recepty. Tak. Kolik je? Dobrý. Taky otázka, kolik je, že kouknu na slunce a vidím, ne? Přece. Já jsem blbej. Ale pořádně. Úplně zapomněl, že mám tu půlku srdíčka. No a zase. Musím dělat prostě schody. Konečná, jo? Prostě neřeším. Tady budou za chvíli schody, prostě a tečka konečná, neřeším dál. Tak takhle, snad to mám nějak, takhle. Yeah. Víte, co bych si mohl vzít? Tak. Mám ten důl udělat, nebo mám udělat offscreen? Já jsem se pěkně rozprsk teda. Rozprsk, to je jaké slovo. Tak, já si tam zajdu, nebo že bych si ten důl udělal. Ale jo, já to asi udělám. Sice nevím. Tak proto asi to tak lagovalo. Co to pro boha vyráběj? Říkejte mi, že budou mít důl přede mnou. Co to asi je? Já jsem si chtěl zajít sem dolů. Tady jsem něco viděl. Já si nevzal stavební... Jo, mám stavební matroš. Tam je nějaký sugar cane, ten vemu. A co to tady jako vyrábíš? Empty. Stále... Jo, moment. Košuli.
Sekerou, jasně. Mě už dobře hrabat. A dost. Si pro sugarcane. Rupají mi nervy. Slyšíte to, jak to tady chrastí? Tak jo. Za chvilku bych mohl mít na ten craft guide, který samozřejmě chci udělat teďko. A nelaguj, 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 dobrý. Teda ale začíná mě to docela štvát, že se... Jo, oni tady staví taky. Teda já jsem si myslela, že to nebude tak lagovat. Co to tady vyrábíš? Currently empty. No nepovídej, když tady nic není. Mě by zajímalo, jestli to fakt dělají, nebo jestli se to prostě najednou takhle vygeneruje nějak. Je. Yeah. Sorry. Já si prostě chci vydělat penízky. Jsem pěkně vohcal s tou leží. Počkej, neuraž se, jo. Moment. Tak. Du. I will be right there, no to dělej, no. Takže co chcete? Teď nevím, co je wood, to máte dost. Adults and children projekt. Kikory. Upgrading 3 north west 15 km. Je, čau. Bum, bum. Je akorát. Já přemýšlím, k čemu by mohla být ta rýže. Nevíte? Ty nekejvej tak tu hlavu znervozňuješ. Z toho dám ještě jeden. Pak dva, jo. Čtyři ty dináry, jo. Ta rýže je snad nejdražší. Přestaň! Znervozňuješ mě! Jsou bohatý. Jo, tohle je teč. Kolik máte kobru? Dost? Gravel chcete? Já chci to gravel, jo. Nechápu, k čemu vám teda je, ale když ho chcete. Hned tak ho najdu, tak vám ho dám. Jo, tohle to naprosto netuším, co je za strom. Ale už teď vím, že nebude nic dobrýho. Co to sakra? Jsem to zase provedl. Jo, už se uklidnil. Právě netuším, co to je, ale až do teď jsem si myslel, že je to strom. Jaký živý. Je tady Gravel? Není. Je tam Gravel, ale až tamhle dole. Ah! Drahocené životy. To no, jako nic, jo. No, tady ještě. Zásadní pravidlo, nekopat pod sebe. Jsem zase málem porušil. Se stmívá? Stmívá. Sice něco vidím, ale já nechci tady být ve tmě. Ne, že bych byl strašpitel a zrovna se mi tady nechce umřít. Wow. Stíhám to domů? Nestíhám, stíhám a tam dojdu.
se tady ten génius nějak neuskromní nebo neprobudí, to nevím. Já prostě jdu domů. Se zkusím vyspat teda. To somnia mě sice štve, ale nějak to budu muset přežít. Přinejmenším budu dávat nějaký pauzy nebo tak něco. Maximálně střih videa. Nic horšího čekat nemůžete, že jo? Taky za pár minut asi budu končit, jak tak na to koukám, protože už budu nahrávat asi tak půl hodiny. A při dalším spánku to teda vypnu a podívám se, jak dlouho natáčím. A vy nepoznáte ani, že jsem to vypnul, protože budu chrápat. Při nejhorším už se probudím, budu tam mít furt tři minuty a probudím se. Takže zatím čau. Takže jsem se úspěšně vyspal, jak můžeme vidět. Rozednívá se, jsem to skválně dal dřív. Chtěl bych říct, že asi už jenom nějakých 5 minut budu natáčet, protože. Protože prostě proto, jo. Už asi by to bylo 30 minut a ty dlouhý videa se vážně blbě nahrávají. Nevím, prostě přijde mi to. Doufám, že se teda ještě ke konci teďko stihnu udělat tu knížku. Jako na, že se to kraftí. Craft guide. Cikraft. Craft guide. CRA. Erko. 4 listy. 3, 6, 9, 12. 16. Je, o 4, jo. 1, 2, 3. Bože, 4. No jo, no co člověk nadělá, že jo? Tak. Takže, jo, no. Fuj, už jsem se takže zase spadnu. Já jsem úplně pro failer prostě. Všechno vyfailím. To maso ze zombíku si musím schovávat. Pak dám do nějakého toho, jak se to jmenuje. Mě to úplně vypadlo. Jak to bylo? Krucinál. Jaké ještě knížky. Jak je... Já to se dělá nejdřív takové. Jak dělá konzervy, teď nevím, vypadlo mi to, úplně mi to vypadlo, vím, že se to normálně pamatuju. Jo, ještě, ježiš, já jsem lamer. Jsem prostě pro lamer, no. Ne, já jsem blbej. Ježiš. Já chci zpátky se šuguru ten. Já to chci zpátky. O bože. Takovým plítvání. Takže mám 4 a ještě potřebuji 4 stránky. Na to potřebuji vlastně 6. Já prostě jdu ještě najít nějaký ten kašlu na to. Počkej, ty jsi tady nebyl. Ty jsi za strom, kruci. Myslím si, že tamhle už nebudeš. Budeš. Se šíříš, jo? Tak to tebe asi budu muset vyhladit, kamaráde.
Napište mi, mám ho vyhladit, nemám ho vyhladit, naprosto netuším, co to je, říkám, ty mody jsem nes... Nezdal se vám, že se zmenšil. Naprosto říkám, ty mody jsem nestudoval, čekal jsem, že na to přijdu nějak tak jako mezi tím. Když jako zrovna tady ten divný strom se mi vůbec nelíbí. Upadlo z něj, co to je. Grubhusk, Elditlock a Eldit Head, Heartwood. Nebo jak to čtu? Eldritch. Tady to taky, to je strašně zajímavý ten tonon, to letající tady okolo. Počkejte, kolik tady těch stromů je? Hodně. Tamhle je jeden, tady je jeden. Já myslím, že mu ubývá listí, když ho hitujete. Jako on místo listu dá ten, ale jako... Zase se mi zdálo, že šel jinam. To je divný strom. No, on to vlastně ani není strom, ono to je živý. Je puklina aspoň. Fuj, už ne. Mám věci jako. Jo, vy jste chtěli ten gravel. Já vám ho ještě natěžím. Dřeve, doufám tady, že se vám bude líbit. Ne, prodám gravel. Jo, tady už nechci teďko ten mramor, on se mi zase tak jako úplně nelíbí, když zase tak špatný taky není. Tak, a já potřebuju nějaký sugar canes. Najít nějaký sugar canes. Ten mramor je hodně vyskytovaný docela. Jako docela dost. Kdyže jsem to ještě viděl, ten hnusostrom? Tamhle, tady, ještě někde? Jestli u něho náhodou jako nepěstují schválně, že jo? Tady je tenhle tento noc, to je z Towncraftu, mám takový pocit. Tohle je jedna z mála věcí, kterou jsem tak jako víceméně si dovolím říct studoval, protože jsem ten mod docela byl zvědavý a zjistil jsem, že jsou tam takové ty hezké plošinky, do kterých ironová mám takový pocit, do kterých hodíte item a mám ji dá automaticky do truhly, která je vedle něj, ale musíte tam mít nějaký ten zdroj energie. Což taky nebylo zase tak špatný, to bych rád někdy využil. Jo, třeba místo buildcraftu, jo. Místo buildcraftu, to je v buildcraftu. Jo, buildcraft to rozstřídí a třeba kdybych neměl něco, já nevím, jestli se dá dát přímo buildcraftem do truhel. Myslím, že ale asi jo. Ale kdyby to nešlo, tak by to prostě plivlo ten item, že jo. Tady někde chci, tady mi to někde ubere půl srdíčka, prosím. Poslouchejte, půl srdíčka. Pozorně. Lucky. Jsou to dýně? Dýně. Už bych prostě nebyl já, aby mi to neubrlo. A tak tam ještě nejdu. Tam taky ne. Jsi sugar cane. Je prostě někde něco hitné, jo, už to vidím. Já si něco tady, co mám žrát? Co tohle? Fuj, to je hnusný. Já vím, že mi budete zase nadávat, co jsi to sežrál, to bylo něčemu jinému. Co to žereš? Tady máš maso pochodující okolo. Co se žer maso a nežer něco tak důležitýho. Z toho se dá něco dělat. Silnou představu. Zase jsem přes limit, říkal jsem půl hodiny, tohle už bude víc. Bude, no to už je určitě víc. Tak. Takže tohle se dá žrat, takže se to jmenuje Grubhusk. To je to nějaký dřevo a tady to je srdcový dřevo. Jako nic proti stromům, ale ten, co se mi šířil pomalu až k baráku, se mi fakt nelíbil. Čau, co děláš? Stavíš, jo? Jsi čekal šikovný. Mně se strašně líbí, jak oni se udělali prostě základ ze dřeva. Pak pokračujou.
Tak. Já vám teda něco prodám. A jdu tady přes ten okolně hnusný strom domů. Tak, co jsem tu chtěl prodat? Grejvo. Grejvo, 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 tak. To je asi všechno, kolik máte. To jsem stále náročná vesnice, teda poslechni. To by se pomalu ani nepřiblížím. No to seš hnusnej dost. Tak, jestli se nepletu, tak se samozřejmě stmívá. Jestli tady budeš, nejseš tu, máš štěstí. Už bych ho fakt zabil nejradši. Já už se vidím, tady někde prostě chcípnu před domem, nedojdu ani domů, tady někde spadnu prostě. Při těch mých pro jumpech. Nepovídal jsem to. Kam až jsem se... rozprsk po celém tady tom. Zrovna teď, že se stmívá prostě. Teď jsem se musel rozprsknout, že jo? To se chytám nervy. Je to radost, ale taky hodně velká starost a teď taky nervy s tím, že prostě někdo chcípne. Někdo má hol štěstí, no. Kdyby tady byly nějaké zkušenosti nějak jako na chcípání, tak by byl asi mistr. Takže 4 sugar cany, to je málo. Kdybych dnes dělal tam ty 3, tak už bych měl dost. Nebo není to málo? Je to málo, ne? Tady to si rozhodně uklidím, tady to si uklidím, to si uklidím, to si uklidím, tohle taky. Co ještě? To si uklidím, to si pak ještě upeču. Si uklidím, to si taky uklidím. Tady mám vypečený ten stone, ten si taky uklidím, růžečku taky. A to dělá jenom 3, že jo. Oh, bože. Mě asi nevyrostou. Tak já jdu chrápat, zatím čau. Takže jak vidíte, za chvíli dospíme. Už asi jenom pár vteřin. Doufejme teda, že se to nebude zvedat, protože to strašně kolísá. Až dospíme, což bude asi tak teď. Jo, konečně. Čekám, uví jak dlouho. Tak teda se ještě srovnám věci, koukám, že jsem to neudělal. Tak se půjdeme ještě podívat, jestli něco nenajdem, protože vážně nehodlám končit díl s tím, že jsem neudělal to, co jsem řekl, a já jsem toho řekl mnohem víc. Doufám, že zase narazím na ten hnusostrom. Neříkejte mi, že je to on. Ne, já tě nevidím, já tě nevidím, já tě nevidím. Je to on. Můj bože. Co ty seš pro boha za strom? Bude zase díl jak hrom tohleto. O bože, já tě tak nesnáším. Co ty seš jako za strom? Samozřejmě, že je to on, do jiný by to byl. Počkej, teď to hodím. Jau. Jau. Au, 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 au. Creeper tady bouchnu. O jednu, kolik mi jich teda zbývá ještě? Ještě jedna určitě, že jo? Ano. Prostě nebyla hra, kdyby mi jich zbývalo míň jak jedna. No víc samozřejmě. Já doufám, že je někde tady taky ten hnusostrom.
Já nevím, k čemu může být užitečné, ale to, že mě hituje, moc užitečný není, takže vyhladit, vyhladit, vyhladit. Jeden musím taky zničit. Já jsem si něco říkal, to je strom, ne? Ne, není to strom. Je to strom. Hitnu. Au, au. Takže z dálky nejdřív. Okej, zavez tím okem. Au. Ne, nechci. Nesnáším tě. Hnusná silverfiška. Já chcípnu normálně, jestli mě ještě jednou hitnou. Bože, fakt mě zabil. Už jsem se, takže jsem si smazal svět. Další profil, no. Přestává mě to s tebou bavit, kámo. Jsi prostě hnusostrom a já tě zabiju. Hnusostrom, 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 pryč s tebou. Pryč, hnusnejma stromama. Sepisuju petici, kdo to podepíše. A hlásí se někdo na první podpis? Au. Bolí jako. Tak. Třeba najít aspoň zbraně. Prostě hnusostrom a já tě zabiju, konečná teda. Tak a ještě tady to si vydám, tak. Jo. Takže hnusostrom zase zničím. Vůbec se mi teda nelíbí, ale možná se ho tady nechám, protože on zase tak těžký na zabití není. Jenom nejde ho zabít, no. Tamhle ještě jeden hnusostrom. Mám se na něj vrhnout, ale já tam budu. Mám tohle žrát? Co mi to dělá? Strange je co? Jsem nějak jako náchylný k tomu, ne? Ke zranění strange. A nebo že jsem naopak extra silný. Strange. Bylo rychlý. No ještě tady začni stavět, prosím. Jsem to tady vyčistil. Takže Strange je asi síla, protože jsem mu dal na dvě rány. Ty stavěj rychle. Hele, zastavil se v bloku, kámo. Se mu asi moc nelíbí. Má to asi k prdu. Na kukuřice vám kašlu, já to potřebuji. Potřebuji sugarcane. Ty, ale vy se docela rychle rozvíjíte, jako kámo. Počkej, vy stavíte novou jako štábní budovu. Tamhle to je hlavní štáb, ne? Nebo tady? Tak vy stavíte asi novou štábní budovu. Jo, no, tak já myslím, že to je fuk. Takže já potřebuji sugarcane. Jeden blbej sugarcane. Kdo vidí sugarcane, tak já nevím, dejte si třeba dislike. Protože já ho nemůžu najít. A tím sugarcane myslím kdekoliv jinde než u mě v inventáři.
Jo, tam vzadu se taky nepočítá. Vím, že znám inteligenci některých hejtrů. Generuju krajinu asi. Sněžný biom tady už asi nebude. To boha dělej, já potřebuji sugar cane. Nemůžu ani běžet. Co pro boha vygeneruju příště? Koukám na to, co se regeneruje. Taková les, normál. Poušť, napůl zalesněžená. Dveří zalesněná. Já neměl chodit zase moc daleko, já jsem schopný se ztratit. Tamhle to vypadá celkem nadějně a končím, jestli tam nic nebude. Měl bych mít zaplý Better Dungeons, takže jestli narazím na nějaký dungeon po cestě a zabijou mě zase jako na začátku. Samozřejmě, jestli si někdo pamatuje spawn. Taky sranda. Je, čau. Počkej, vy po mně střílíte, jo. Jo, to je ten rubber tree, ten jsem viděl už v tekitu. Takový méně ceněnej strom. Jinými slovy naprosto k ničemu. Jde jenom na styky, na nic jiného využít nejde. To jsem rád, že jsem našla něco takhle hezkýho, ale už zase říkám, to bude na dlouho. Co to sakra mám? Hlad, regeneraci a resistance. Sugar cane, hurá. Smažíme domů, jdem to udělat a končíme díl, protože už mi dochází jak inteligence, tak hlavně nervy. Tak. To asi skipnu, protože už tak i to, nebo ne. Ale už i tak je to vlastně to video dost dlouhý. Já nevím, kdo to bude uploadovat. No, ne. Tak jo. Bude doba tohleto ještě. Já hlavně, jak jsem viděl house, jak byl v té svince, tak bych se rád do té svinky taky podíval. Protože... No musím se teda udělat ty karbonový brnění, protože díky němu house vlastně neumřel. Jinak by tam asi už jako chytil anděličky. Ale... No prostě docela bych chtěl nějakou odměnu, nějaký ty diamanty se prostě šiknou. Jdi zase na druhou stranu, kluci, nelaguj. Ta vesnička asi hodně laguje, jak to tím přemýšlím. Ale zase na druhou stranu, jako když to tak vemu, tak ono to taky hodně dlouho trvá, že jo. Něco takového udělat. Tak za chvilku jsme doma, jestli tady uvidím hnusou strom, tak mě asi... klepne. Nejhorší je, že já nevím, jak se to mod jmenuje zase. To jako mě fakt docela začíná štvát. Začíná se říká, že se budu muset našprtat kompletní technik do hlavy. Bych si pamatoval všechny ty módy. O, to mi praskne hlava. Tak. A jde se kraftit, prostě už na to nemám nervy. Raz, dva, ne, raz jeden, ne raz dva. Takže jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna. Jo, crafting guild. Guys, teda. Jo. Jo, konečně jí mám. Ježíš, tam má stránek. Jsou nějaký ty základní. Co to je? No, tak prvních asi 600 stránek, nebo kolik, nebo já nevím, co to je. Je pomalu o mapě, nebo co? Jo, no, jako to jsem si myslel, že jako bez mapy víc. Sakra, co to je za mapu? Nebo že bych na to neměl nějaký skill?
Tady jsou skilly nebo tak něco? Jo, tady už začínají. Kova, zda, čerčel, kobl. Jo, to je, že poškozený nebo tak něco, asi, že se to dá obnovovat. Jo. Warhammer. Bojový kladivo. Jo, to si musím pak udělat taky. Crossbow. Crossbow. Je, to je zase receptů. Receptář pejma nápadů, tohleto. Už se nevím, že House nadával, jak je to složitý. Jú, tohle je co? To je Red Power. Teda jako složitý, spíš jako prostě na dlouho, ale nějak jako nevím, proč se mi to nemá zobrazuje název. Vlastně to je nějak barvý nebo co, jo? Tak nad tím přemýšlím. Zajímavý, no. Štětec, kyblík s barvou. Se barví asi vlna. A tady už máme buildcraft. Si pak musím udělat ten automatický craft table. Pumpa. Ou, to je úplně skvělý tohleto. Tita. Jo, to je obnova Tita. Takže industriál asi teďko ne. Asi ne, no. Lefail. Jo, tady už industriál. Takže uděláme si bedbox pak. Ne, protože chci energii, já jsem prostě... Jo, to jsou ty karbon pláty, to pak musím udělat taky. O, to bude zase kraftění. Neříkejte mi jako, že mi to došlo. Tak, a co já třeba najdu? Co to je ten kompas teda? Vždyť tady jenom jeden. Jak to, že jich tam bylo 33 tisíc. Signální blok. Kompas blok, mapa, mapa, mapa. Teda netuším, co to je zase, to bude nějaký most určitě. Si asi říkat, no ne, asi. Tak nic, tak teda, já teda půjdu. Takže doufám, že se vám video líbilo, takže se s váma rozloučím, tak zatím čau teda.